Ja som to potom od leta 87 svobodne skutkoval a po převodě v městě 1. Julia byže tuto tak jmenované zase oni všetkých ľudí puštili. Moja žena tedy šíva v jednom textilnom závode a je bola puštěna od 1. Julia štátat k doby. A tak jsme právě můžeme teďka zhromadně dívat, když přijdeš ke mně, můžeme se zhromadně dívat, ty můžeš zpívat, ty můžeš řečet a to tamne, to ručné divo, klanky vodič, to jsme si mimo přisvojili, to si mi ja posredkoval, jak se to čili. A jsme jednu inscenáciu za druhým po takým nadžívali, runie tak až v divadle, profesionálne, takže jsme přece přesvědčiví mohli naše divo vykonat. A tak je to vlastně až do posledního.